Cloud zní jako něco lehkého, moderního a bezpečného. Něco, co prostě funguje. Nahraješ soubor a hotovo. Máš ho v telefonu, v notebooku, v práci i doma. Nemusíš nic řešit, nemusíš přemýšlet a přesně v tom je ten trik. Cloud není úložiště v klasickém smyslu, je to služba. Pronájem prostoru, ke kterému máš přístup jen tehdy, když splníš podmínky. Účet, heslo, internet, souhlas s pravidly. Dokud je všechno v pořádku, cloud působí jako zázrak. Jakmile se něco změní, uvědomíš si, že data nejsou úplně tvoje. V cloudu data fyzicky nemáš, nejsou u tebe, nemáš je pod kontrolou, máš jen oprávnění k přístupu. A to je zásadní rozdíl, který většina lidí přehlíží, protože to funguje, protože je to pohodlné, protože se nic nepokazilo. Zatím. Cloud tě odnaučil přemýšlet o datech, o zálohách, o odpovědnosti, prostě nahraješ a zapomeneš. A to je přesně to, co z něj dělá tak silný nástroj. Ne technicky, ale psychologicky. Přestaneš řešit, kde máš fotky, dokumenty nebo důležité soubory. Věříš, že tam budou navždy. Jenže cloud není navždy. Podmínky se mění, tarify se mění, limity se mění. A ty se musíš přizpůsobit. Buď zaplatíš víc, nebo přijdeš o část pohodlí, nebo o data. A většina lidí zaplatí. Ne proto, že by chtěla, ale protože nemá chuť řešit alternativu. Cloud funguje skvěle, dokud jsi online, dokud máš účet, dokud všechno běží, jak má. Jakmile vypadne internet, přístup k datům se zpomalí nebo zmizí úplně. Jakmile máš problém s účtem, řešíš ověřování, podporu a čekání. Najednou nejsi pánem svých souborů, jsi klient. Další věc je anonymita. Spousta lidí si myslí, že cloud je jen o úložišti, ale není. Je to i o datech, kdy se přihlašuješ, odkud, jak často, co nahráváš, co mažeš. Všechno je součástí systému, ne nutně proto, aby tě někdo sledoval, ale protože to jde a protože je to cenné. Cloud ti nabízí jednoduchost výměnou za důvěru. Důvěru, že služba poběží, že nezmizí, že se nezmění pravidla, že se něco nepokazí. A to je hodně víry na něco, co nevlastníš, jen používáš. A největší paradox je ten, že většina lidí ví, že cloud není 100% bezpečný. Ví, že existují úniky dat, ví, že služby padají, ví, že účty se dají zablokovat, ale stejně ho používají. Protože pohodlí je silnější než obava, protože problém nastane až někdy. A teď je klid. Cloud tě učí jedné věci, že vlastnictví není důležité, že přístup stačí. A to funguje, dokud ten přístup máš. Jakmile ho ztratíš, zjistíš, že nemáš plán B, nemáš kopii, nemáš kontrolu. Tohle není výzva k tomu, aby se z cloudu zbavil. Je to jen připomenutí reality. Cloud není zlo, je to nástroj, ale nástroj, který tě postupně odnaučí odpovědnosti za vlastní data. A když se jednou rozhodneš odejít, zjistíš, že návrat zpět je mnohem těžší, než se zdálo na začátku. Cloud ti dává pohodlí, ale bere ti pocit vlastnictví. A otázka není, jestli je to špatně. Otázka je, jestli si tuhle výměnu uvědomuješ. Lokální úložiště zní dneska skoro staromódně. Disk doma, externí disk v šuplíku. Fleška v batohu. V době cloudu to působí jako zbytečná práce navíc, něco, co řeší jen technicky posedlí lidé. Jenže lokální data mají jednu zásadní výhodu. Jsou skutečně tvoje. Když máš soubory na vlastním disku, nejsi závislý na účtu, připojení ani podmínkách služby. Nikdo ti nemůže změnit tarif, nikdo ti nemůže zablokovat přístup, nikdo ti nemůže říct, že od zítřka se něco ruší nebo zdražuje. Data tam prostě jsou. Dokud disk funguje, máš k nim přístup, jenže tahle kontrola něco stojí. Lokální úložiště tě nutí přemýšlet, nutí tě řešit věci, které cloud schoval za tlačítko. Kam data uložit, jak je zálohovat, jak je ochránit, co se stane, když se disk pokazí. A právě tahle odpovědnost je důvod, proč se jí tolik lidí vyhýbá. Lokální disk tě nezachrání sám. Když spadne na zem, může být konec. Když ho zaplaví voda nebo odejde elektronika, data jsou pryč a nikdo ti je neobnoví. Žádná podpora, žádný reset hesla, žádná druhá šance. To je realita vlastnictví. A právě proto lidé říkají, že lokální úložiště je nebezpečné, že cloud je jistější, že profesionální servery jsou lepší než disk doma a technicky mají částečně pravdu. Jenže zapomínají na jednu věc. Lokální úložiště ti dává možnost volby, cloud ti ji bere. U lokálních dat rozhoduješ ty. Ty si řekneš, jestli chceš jednu kopii nebo 3, jestli chceš disk doma, u rodičů nebo v trezoru, jestli chceš šifrování, jestli chceš automatické zálohy. Je to práce navíc, ale je to tvoje rozhodnutí, ne rozhodnutí služby. Další rozdíl je soukromí. Lokální data nikam neodcházejí. Nikdo je neanalyzuje, nikdo k nim nemá přístup bez fyzického přístupu k zařízení. Neexistují metadata o přihlášení, poloze nebo chování. Pokud disk leží doma. A to je pro některé lidi zásadní hodnota. Jenže většina uživatelů tohle nechce řešit, nechce přemýšlet o zálohách,
nechce kupovat další disk, nechce hlídat, jestli všechno funguje, chce mít klid. A lokální úložiště klid nedává. Dává jistotu jen těm, kteří se o ní starají. Lokální data nejsou pohodlná, nejsou automatická, nejsou bezstarostná, ale jsou upřímná. Když o ně přijdeš, víš proč. Když fungují, víš díky čemu. Neexistuje žádná iluze, že se o všechno stará někdo jiný. A právě v tom je jejich síla i slabina. Lokální úložiště tě nutí převzít odpovědnost. A to je něco, co moderní technologie dlouhodobě odstraňují. Učí nás spoléhat se, ne starat se, kliknout a zapomenout. Pro spoustu lidí je tohle nepřijatelný stres. Pro jiné je to jediný způsob, jak mít klid. Ne klid z pohodlí, ale klid z kontroly. Vědomí, že data jsou tam, kde mají být. Ne někde daleko, ne u někoho jiného. Lokální úložiště není lepší než cloud a cloud není lepší než lokální disk. Jsou to dvě různé filozofie. Jedna říká, že se o všechno postará někdo jiný, druhá říká, že se musíš postarat sám. A každá z nich má svou cenu. Otázka tedy není, jestli je lokální úložiště zastaralé. Otázka je, jestli jsi ochotný převzít odpovědnost za svoje data, protože jakmile ji jednou přenecháš někomu jinému, získáš pohodlí, ale ztratíš kontrolu. Bezpečnost je slovo, které se v debatě o cloudu a lokálním úložišti používá pořád a skoro vždycky špatně. Lidi se ptají, co je bezpečnější, cloud nebo disk doma, jenže správná otázka zní jinak, komu vlastně víc věříš. Cloud se tváří jako pevnost, datová centra, šifrování, zálohy, týmy odborníků. Vypadá to profesionálně. A ve spoustě věcí to profesionální opravdu je. Servery jsou chráněné, hlídané a zálohované víckrát, než si běžný člověk dokáže představit. Jenže právě proto jsou i lákavým cílem. Když někdo útočí na cloud, neútočí na jeden disk, útočí na miliony účtů najednou, na obrovské množství dat. Jedna chyba, jeden průnik, jeden únik a problém je obrovský. Ne pro jednoho člověka, ale pro statisíce. A to se děje. Ne pořád, ale pravidelně. Cloud je bezpečný, dokud funguje. Dokud se nikdo nedostane tam, kam nemá. Dokud se nic nepokazí. A když se něco pokazí, nemáš nad tím kontrolu. Nevíš, co přesně uniklo. Nevíš, kdo to viděl. Nevíš, co se s tím bude dít dál. Jen čekáš na oznámení. A doufáš, že se tě to netýká. Lokální úložiště je pravý opak. Není tak sofistikované. Nemá týmy odborníků. Nemá non-stop monitoring. Ale má jednu zásadní výhodu. Není vidět. Nikdo neútočí na tvůj disk v šuplíku. Nikdo ho nehledá. Nikdo o něm neví, dokud se k němu fyzicky nedostane. Riziko lokálních dat je jiné. Je přízemnější. Disk se může rozbít, můžeš ho ztratit, můžeš ho zapomenout někde, kde nemá být, nebo si data omylem smazat. To nejsou útoky. To jsou chyby. Lidské chyby. A ty jsou paradoxně mnohem častější než hackeři. U cloudu věříš systému, u lokálních dat věříš sám sobě a obojí má svoje limity. Pokud zapomeneš heslo ke cloudu, řešíš obnovu. Pokud zapomeneš heslo k zašifrovanému disku, je konec, žádná podpora ti nepomůže. Bezpečnost bez zadních vrátek je tvrdá, ale upřímná. Další věc je pocit bezpečí. Cloud ti ho dává hodně. Všechno je automatické, zálohy běží, systém tě uklidňuje. A právě to je někdy problém, protože když se cítíš moc bezpečně, přestaneš být opatrný. Nahraješ všechno, sdílíš víc, než bys měl. Spoléháš se, že se o to někdo postará. Lokální úložiště tě naopak nutí myslet. Připomíná ti, že data nejsou nesmrtelná, že je musíš chránit, že záloha není automatická věc, ale rozhodnutí. A i když je to nepohodlné, drží tě to ve střehu. Bezpečnost tedy není o tom, kde data jsou. Je o tom, kdo nese riziko. U cloudu ho neseš společně s ostatními. U lokálních dat ho neseš sám a žádná z těch možností není bezchybná. Lidi často říkají, že cloud je bezpečnější, protože se o něj starají profíci. To je pravda, ale zároveň zapomínají, že ty profíky nikdy neuvidíš. Neznáš jejich rozhodnutí, neznáš jejich chyby, nevíš, co se děje v zákulisí, jen věříš, že to funguje. Lokální úložiště je tvrdší, méně pohodlné, ale férové. Když se něco stane, víš, že se to stalo u tebe, ne někde daleko, ne v systému, který neovládáš. A pro některé lidi je tahle transparentnost důležitější než pohodlí. Bezpečnost není absolutní. Neexistuje volba bez rizika. Existuje jen volba, kde to riziko leží. A otázka zní, jestli ho chceš mít ve vlastních rukou, nebo ho raději svěříš někomu jinému a budeš doufat, že se nic nepokazí. Na konci téhle debaty se vždycky vrátíme ke stejné věci. Nejde o technologie, jde o lidi, o to, jak přemýšlíme a co jsme ochotní obětovat, abychom měli klid. Většina lidí volí cloud ne proto, že by věřila firmám víc než sobě. Volí ho, protože je jednoduchý, funguje hned, neptá se. Nevyžaduje plánování, nahraješ soubor a dál to neřešíš. A v moderním světě je tohle obrovská výhoda. Lidi už nechtějí další starost.
Cloud vyhrává, protože šetří čas a energii. Nemusíš myslet na zálohy, nemusíš řešit hardware, nemusíš kontrolovat disky, všechno běží na pozadí a když se něco pokazí, věříš, že se o to někdo postará. Tenhle pocit jistoty je silnější než argumenty o vlastnictví. Jenže pohodlí má vedlejší efekt, pomalu tě odnaučí přemýšlet o datech jako o něčem cenném, něčem, o co je potřeba se starat. Data se stanou samozřejmostí, něčím, co prostě je, až do chvíle, kdy nejsou. Když se pak rozhodneš odejít z cloudu, zjistíš, že návrat zpátky není jednoduchý. Máš tam roky fotek, dokumentů, vzpomínek. Všechno je propojený s účtem, aplikacemi, dalšími službami. Najednou to není jen technická změna, je to zásah do návyků. A to je důvod, proč většina lidí zůstane, i když jim něco vadí. Lokální úložiště má opačný problém. Nedává pocit pohodlí, nedává iluzi, že se o všechno stará někdo jiný. Nutí tě myslet dopředu, plánovat, zálohovat, přemýšlet, co se stane, když se něco pokazí. A to je přesně to, čemu se moderní technologie snaží vyhnout. Proto lokální disk nikdy nebude masová volba. Ne proto, že by byl špatný, ale proto, že vyžaduje aktivní přístup. A ten dneska chce jen menšina lidí. Většina chce, aby věci prostě fungovaly. I za cenu toho, že ztratí část kontroly. A tady není správná odpověď. Cloud není zlo. Lokální úložiště není relikt minulosti. Jsou to dvě různé filozofie. Jedna říká, že pohodlí je důležitější než vlastnictví. Druhá říká, že kontrola stojí za námahu. Problém nastává ve chvíli, kdy si lidi myslí, že cloud je automaticky bezpečný a lokální disk automaticky rizikový. Ve skutečnosti jsou rizika jen jinak rozložená. Cloud centralizuje, lokální data izoluje. Jedno riziko je hromadné, druhé osobní a obě mohou bolet. Možná nejlepší řešení není ani jedno extrémní. Možná dává smysl kombinace. Důležitá data mít u sebe. Pohodlné věci v cloudu. Zálohy na více místech. Ne slepá důvěra, ale vědomé rozhodnutí. Protože problém cloudu není technologie. Je to bezmyšlenkovité používání. Cloud ti dává klid, dokud všechno funguje. Lokální úložiště ti dává klid, když víš, co děláš. A otázka je jednoduchá. Jaký klid je pro tebe důležitější? Ten z pohodlí nebo ten z kontroly? Jestli ti tohle video dává smysl, dej odběr. Jestli s tím nesouhlasíš, napiš to do komentářů. A pokud tě baví technologie bez marketingových keců a bez jednoduchých odpovědí, uvidíme se u dalšího videa.